budoucnost naší firmy vidíme nejen v těch slunečních clonách, který se snažíme teda prodat nejen do koncernu Volkswagen, ale jsme v kontaktu třeba i s automobilkama BMW a Mercedes, kde se snažíme taky ty naše zkušenosti zúročit. V tom roku jsme dokončili výstavbu vlastní stravovacího zařízení, takže tady máme výdejnu a jídelnu pro 50 osob. Ze zisku, který firma vytvoří na plán, nad plán, prakticky všichni zaměstnanci podle zásluhovosti dostávají ten podíl ze zisku, který je nad plán. A to je přímo z pracovníků z Českého domu a třeba z toho regionu nějak sledujeme. Místních obyvatel už velký zájem o odbornou práci a o zaměstnanost tady v firmě. My jsme čerpali ty odborníky z té oblasti Liberce, ale nasáváme pracovníky z oblasti České Lípy, Stráže, Mimoně. Právě aby jsme nalákali vlastně lidi do zaměstnání i vlastně z toho užšího okolí, protože si myslím, že tady mají dobrou příležitost jako pro zaměstnání. Plánujeme, že uděláme nějaký den otevřených dveří, aby prostě ta veřejnost měla možnost se podívat do firmy a viděli, prostě, jak to tady vůbec vypadá, protože mnoho lidí prostě vůbec neví, co tady jako je za firmu, co tady odehrává.